Ahoj, ráda bych tě dnes provedla meditací, která podporuje tvou motivaci ke změně. Pro ty, kdo mě neznají, jmenuji se Irina Hajková a více o mě naleznete na stránkách irinahajková.cz. Vyberte si nějaký svůj životní cíl nebo životní výzvu, pro kterou chcete zvýšit motivaci. Pohodlně se uvelepte a nyní zavřete oči. Ve své fantazii si nyní představte, jak kráčíte po krásné zelené louce. Je tam všude příjemně měkká tráva. Měkce došlapujete. Všude kolem vás je luční kvítí. Kolem vaší hlavy poletují motýly. Zpívají ptáci. Vzduch nádherně voní. Vane příjemný vánek. Jak tak jdete po té louce? Docházíte k místu, kde se najednou cesta rozdvojuje. Cesta vpravo je krásná, ale trochu klikatá. Tuto cestu vpravo, neznáte. Ještě nikdy jste po té cestě nešli. Levá cesta je vám důvěrně známá. Tou cestou jste už šli několikrát. Víte, co vás na ní může čekat. A tak se z toho důvodu vydáváte na levou část cesty. Jdete po ní, vaše sny, vaše plány zůstávají nesplněny. Mohli byste dělat nějaké menší kroky k tomu, aby váš cíl nebo váš sen byl splněn. Neděláte je. Jak tak jdete touto cestou a životem, uvidíte zrcadlo. Je to již měsíc, co na svých cílech nepracujete. Je to již měsíc, co jste se rozhodli, že něco ve svém životě změníte, že něco uděláte jinak. Ale nic se už měsíc nestalo. Když se podíváte do zrcadla, koho tam vidíte? Jaký je to člověk, kdo na vás kouká ze zrcadla? Jak vypadá? Jak ten člověk stojí, jaký má postoj? Je to sebevědomý postoj? Jak zní váš hlas? Co si říkáte uvnitř své hlavy? Co vám říká vaše okolí, když ví, že jste se rozhodl pro změnu, ale přesto jste k žádné změně nepřikročil? Jak se cítíte? Jaký je to pocit nepřistoupit k žádnému kroku změny? Vydáváte se dál na cestu. Už to bude rok, co jste se rozhodli pro změnu. Když se podíváte do zrcadla, jakého člověka v zrcadle vidíte? Jak vypadá člověk, který už před rokem se rozhodl, že udělá změnu ve svém životě? A žádná změna se zatím nekoná. Jaký postoj máte? Když se na sebe díváte v zrcadle, jak vypadáte? Jak zní váš hlas? Co si říkáte uvnitř své hlavy? Jak se sebou mluvíte? Jak se cítíte, když víte, že jste měli touhu něco změnit a přesto už je to rok a nic se nestalo? Prožijte ten pocit, jaké to je. Již rok být na cestě životem a nic pro splnění svých snů neudělat.
cestě životem jdete dál. Roky běží. Už je to 5 let. 5 let vaší cesty. A je to 5 let od doby, kdy jste učinili rozhodnutí, že něco ve svém životě změníte. Ale stále se vám nedaří. Jak vypadáte? Jak se cítíte? Co si říkáte uvnitř vaší hlavy? Co vám říká vaše rodina? Vaše okolí? Jaký je to pocit? Jdete na cestě životem dál. Život běží. Roky vám utíkají. Už to bude 10 let. 10 let. Od doby, kdy jste učinili rozhodnutí, že něco ve svém životě změníte. Je to už 10 let. Jak vypadáte po těch 10 letech? Před 10 lety jste chtěli něco změnit, ale nic se nestalo. Jak vypadáte, když se podíváte do zrcadla? Jaký je váš postoj? Jaký za sebe máte pocit? Co si říkáte sami pro sebe? Hledáte nějaké výmluvy? Nějaká zdůvodnění? Nějaká ospravedlnění? Jaké máte vysvětlení? Jak si vysvětlujete, že i nyní po 10 letech se ještě změna, kterou jste si před 10 lety přáli, nestala? Jaký je to pocit? Jak se cítíte, když víte, že 10 let už je za vámi a nic se nestalo, žádná změna, žádný váš cíl, vaše tužba, vaše přání nebylo splněno? Teď se vraťte zpátky na rozcestí. Gratuluju vám, protože nic takového, co jsme si teď prožili, co bylo v imaginaci, nic takového se nestalo. Nic takového vás nepotkalo. Nyní se postavte zpátky k rozcestí a vydejte se pravou cestou. Vydejte se tou cestou, která sice vypadá krásně, ale je trošku klikatá. Vydejte se tou cestou, která možná ve vás budí obavy. Možná ve vás vzbuzuje trochu strach. Víte, že to asi nebude jednoduchá cesta. Přesto, i když je tato cesta plná výzev, rádi ji volíte. Vydáváte se na ní a s větším či menším nadšením, s větším či menším vypětím všech sil plníte úkoly, které jsou nezbytné k tomu, abyste se posouvali dál na cestě k vašim cílům. Cesta není vždycky jednoduchá. Někdy to je složité, ale přesto ten výsledek. Vaše sny se pomalu budou plnit. Vaše sny se začínají rýsovat. Vaše tužby a přání začínají získávat lepší a ostřejší obrysy. Je to už měsíc, co takhle pokračujete. Uvidíte zrcadlo. Můžete se prohlédnout. Jak vypadáte v zrcadle? Jak vypadá člověk, který je spokojený a ví, že se mu jeho sny plní? Nebo ví, že je aspoň na cestě k jejich brzkému splnění? Jak se cítí takový člověk? Jak v tom zrcadle vypadáte? Jaký je váš postoj? Je sebevědomý? Jak sebevědomně mluvíte? Co si říkáte ve své hlavě? Co vám říká vaše okolí? Jaké to je? Prociťte všechny pocity, které jsou spojené s tím, že se plníte své sny
a že jste na správné cestě. Na této cestě, cestě životem, jste už rok. Už rok se vám daří nesejít z cesty. Už rok se vám daří plnit si své sny. Už rok děláte menší nebo větší krůčky k tomu, abyste svých cílů dosáhli. Abyste dosáhli vašeho šťastného a spokojeného života. Jaké to je po roce vidět se v zrcadle? Jak vypadáte, když už rok plníte vaše sny? Jaký je váš postoj sebevědomí? Jak sebevědomně mluvíte? Co si říkáte ve své hlavě? Co vám říká vaše rodina a vaše okolí? Jak se cítíte? Jak skvěle se cítíte? Procítíte ty pocity. Jaké to je být člověkem, který už rok jde za svými sny a svými cíly? Jaké to je nesejít z cesty? Po cestě životem, kdy si plníte své sny, jdete už 5 let. Je to už 5 let, co se vám plní vaše sny. Vaše představy a vaše tužby už nabírají zcela konkrétní obraz. Když se vidíte v zrcadle, jaký člověk se tam na vás dívá? Jaký máte sebevědomý postoj? Jaká gesta používáte? Co si říkáte uvnitř vaší hlavy? Co vám říká vaše rodina, vaši přátelé, vaši bližní? Jak se cítíte? Procítíte všechny pocity, které jsou spojeny s tím, že vedete úspěšný život. Úspěšný život člověka, který jde za svými sny, za svými tužbami. Nyní jste na cestě už 10 let. Je to už dlouhých 10 let, co jste se rozhodli, že si splníte svá přání, že si splníte některou tužbu, nebo že uděláte nějakou změnu v životě. Je to 10 dlouhých let. Je to kus života. Vy jste nesešli z cesty. Jaké to je vidět se? Vidět sám sebe v pozici člověka, který je úspěšný. Úspěšný v tom smyslu, že si plní své sny a své cíle. Co si říkáte uvnitř vaší hlavy? Jaký máte ze sebe pocit? Co říká vaše rodina? Co říkají vaše přátelé? Procítíte ten pocit, jaké to je být úspěšný. Jít po cestě životem a dlouhých 10 let si plnit své sny. S tímto nádherným, krásným pocitem úspěšného člověka, který tvoří svoji budoucnost, otevřete oči. Otevřete oči, protáhněte se a uvědomte si, že toto je ten život, který chcete žít a že cesta nemusí být vždycky rovná. Může být i klikatá a plná nástrah, ale přesto může být tou, která nás zavede na správné místo. Mějte se krásně a věřím, že jste si vytvořili ve své hlavě a pro své podvědomí krásnou budoucnost.